Vážení přátelé, zrovna se chystám za Davidem Dvořákem do Las Vegas na UFC on ESPN 51, tak se pojďte podívat, jaká je cesta. Před odletem potřebuji mít negativní test na COVID, doufám, že se to povede. Samozřejmě klasicky to nechávám na poslední chvíli. A byl jsem tady už 2 dny, ale byly tady šílený fronty, takže jsem se rozhodl si přistát, udělat to před odletem. Ale nevypadá to, že by to bylo o moc lepší. Uvidím, snad se to povede, když tak záložní plán je, že testujou i na letišti, tak bych to zkusil tam, ale chtěl bych mít jistotu a udělat to už tady v Hradci. Jo, testování za mnou, proběhlo to rychle, takže jsem rád, že mi můj plán vyšel a doufám, že bude všechno v pohodě a bude to negativní. Teda pokud nešlo o IQ test. Jo, jo, jo. A můžeme mazat. Vegas je časový posun minus 9 hodin. A abych byl platným členem týmu a začal co nejdřív fungovat, musel jsem se na to nějakým způsobem připravit. Obětoval jsem se a teď poslední 2 dny jsem dlouho do noci hrál Warzone. A musím říct, že takhle na tu cestu to nebyl úplně nejlepší nápad. Doufám, že mi to alespoň teda potom pomůže usnout v letadle. Tak co, kde, jak, co? Jdeme tam do našeho spotu. Tam nechodíme. Proč nikam nechodíte? Kterou nám to zakázal. Já. Já nedal jeden jediný základ. Pána. Bych ze strachu zatížel tady mimo dům, jo. Ty vole, a mám ten. Tindra. Skáče mi to tam solidně. Sjedem pak, když pojedem po dálnici. Sjedem nebo to mám vzít o jednu dál a jedem? Sjedem. Jo, budeš úplně tam sjet na tuhle. Jo, tam. Na tu naši, na tu no, Sunset. No, to je naše. Která, tahle? Jo, tohle to je naše Sunset. A my jsme na který? No my přemýšlíme si jet po té hlavní dálnici, anebo po téhle tý menší. Po který se dostaneme jako 100%. Po dálnici bych jel. Ok. Vole, ta horská dráha je ostrá. Čím už tam lítá? Jeví, čo? Ne, tady. No teď nemůžu asi. To si řekl moc pozdě, kámo. Ale není to jedna směrka, ale tamhle to auto bude. Tady jsme nedá, no, zatím až. Tak my jsme přímo jako, teď jsme přímo na té dálnici. Ale teďko ne, vole. Teďko tady, chápeš, tohle sjíždějí z tamtý dálnice sem. To já tě chápu, jenom říkám to, co mi ukazuje. Jo. Takže jsme přímo jako na ní. To nevadí. Tamhle to vypadá, že by mohly být 2 pruhy doleva. No. A skoloboval ten předem. To je blázník, proč to udělal? Proto právě chtěli vzít toho právě z sparinga. Vítej v našem spotu. Dobrý den. Jsi doma. Koukám, čerstvě uklizeno. Hele, kdybyste... Jako snažili jsme se, že jo. Kdybyste tady viděl na zemi granule, tak... Psí granule tak a tady někde jsou, no. A hýbací koberec, tak... Jak děláš váhu, tak tomu rozumím, vole.
chceš ukázat můj ložnici? No to mě zajímá. Ty vole, tu musíš vidět. Moje Maršalova je nejlepší. Naše ložnice opravdu stojí za to. Jakoby má tady ložnici, koukám, ty vole. Ještě nejlepší bude... Hezky pěkně. Tady má Maršal. Hezky pěkně, ty vole. A já spím ve skříni. Ale úplně nejlepší je tvoje ložnice. Ty král, tak to dostane. To tím neexistuje. To ještě nikdo neví, kde je, vole. Ale můžete se s Maršálem vejít tady na postýlku.